Jánko, koukej, koníci zase přetrvali další zimu, takový koníci, jo, jako tady ten hači, ty se dožívají až 35 let, my se známe 10 let s hačím, ale jsou tady dva noví. Jsou tady dva noví černý, jo, jsou to nějaký italský a taky moc hodní koníci. Hači samozřejmě je žárlivec, ten je vždycky jako nejdůležitější. A když by člověk fotil ty jiný koně, dokonce on to zjistí, že je fotíš, jo, nebo že o nich mluvíš, tak se hned postaví do prostředka, aby nebylo je vidět. Jo. No tak dáme mu něco za odměnu, no když až je tady ten tradiční, tak mu dáme čerstvou zelenou travičku. Tak hači, vem si. Jo, za chvíli poroste i tady u vás. Tak koníci. Ahoj.